Tak materiál číslo 33 je zápis číslo 1 ze zasedání výboru finančního. Dám slovo předsedovi výboru, panu inženýru Svobodovi. Já si myslím, že jestli jste si to četli, tak ani moc se komentoval. Ani my jsme neměli žádné komentáře, protože tak, jak proběhla rozprava nad hospodaření města, navíc jsme tady prolítli i příspěvkové organizace a nenašli jsme tam nic, co by bylo znepokojivého. Daňové příjmy jsou standardní, městu se daří dobře a jeho organizace. Také snad drobná debata byla chvilinku na téma energetické úspory, ale tam jsem členům sdělil, že bude vyhodnoceno nějak speciálně energetické úspory zateplených objektů, které musíme stejně dokládat kvůli dotacím. Mám přislíbeno i z dříve strategického výboru, že časem budeme s nimi seznámeni, takže nebylo jinak se na co ptát. Ptejte se, ale v podstatě je to bezpředmětný, po té, co jsme schválili všechny zprávy o hospodaření města, tak výbor k tomu nemá co dělat. Takže díky členům finančního výboru. Spíš pardon, z logiky věcí opět to dávám na zvážení, zda by, když se projednává rozpočtové věci, a to naše zpráva neměla být právě před sebou takým tomu hlasování. Většinou tam jsou problémy, ale jako teď seznamovat s něčím, co jsme právě před asi dvěma hodinami schválili, je skoro jako zbytečné. Musíme na to myslet od příště. Jsou nějaké dotazy? Nevidím. Čili hlasujeme o tom, že tento zápis bereme na vědomí, kdo je to? Děkuji.